si můžete aby vybrat. Měli být na sluníčku, takže jsme se vzali mečík a nakonec jsme se rozhodli, že to zase jdeme bez kýmla. A nebo to je kampaň. Takže dobrý parní den, dámy a pánové. Děkujeme, že jste přišli. Já bych vás chtěla přivítat na tiskové konferenci České pirátské strany při zahájení kampaně do komunálních voleb. Ráda bych vám představila čelní kandidáty, kteří vám představí základní programové priority a podělí svůj expertní tým. Lídr kandidátky je Tomáš Koláčný, jako dvojka je Markéta Gregorová, trojka je Robert Čuma a čtvrtka Ondřej Popas. Bych ráda předala slovo. Ještě jednou dobrý den ode mě, ještě než začneme se samotným představováním, tak já ještě jednou děkuji za to, že jste si na nás našli časy v takto parném počasí. Pokud máte chuť a chcete se osvědčit, tak samozřejmě tady můžete nabídnout takové skromné občerstvení, které jsme pro vás si dovolili představit. Když tedy k nám a k našim prioritám. Brno, to je určitě město, které žije. Je to město, které díky pěti veřejným a sedmi soukromým vysokým školám má nezaměnitelný charakter studentského města. Je to město, ve kterém se daří určitě sportu, jak ukazuje v posledních letech naše mistrovská kometa. Je to město, které má bohatou historickou a veletržní tradici. Je to centrum moravské kultury. Daří se nám tady i v oblasti barmanství, máme tu světové bary. No a samotné podnikání je tady samozřejmě na rozkvětu. Je to tedy město, které je bezesporu na špici. No a i s tímto heslem Brno na špici my Piráti vstupujeme do naší předvolební kampaně pro komunální volby 2018. V končícím volebním období jsme ukázali, že i s poměrně malým zastoupením zastupitelstvu se dvěma hlasy 55 se dá udělat hodně práce. Vybudovali jsme v podstatě nejsilnější, největší a nejúspěšnější participativní rozpočet v České republice. Dále jsme posílili transparentnost města tím, že jsme vytvořili elektronický archív materiálů a videozáznamů z zasedání zastupitelstva. Dále jsme posílili tu transparentnost tím, že jsme zavedli jmenovité hlasování Rady města Brna a jednotlivých výborů a komisí ve městě Brně. Dále jsme položili základy modernímu datovému portálu, který nám může bezesporu závidět i Vídeň. No a v tom budoucím volebním období chceme v naší dobré práci určitě pokračovat. A teďka bych tedy s dovolením přešel k těm prioritám, které bych zde rád pro toto volební období představil. První prioritou, kterou jsme se dnes rozhodli představit, je projekt občanské radnice, který je inspirovaný projektem občanské sněmovny, který přednedávnem představili naši kolegové poslanci v Praze. Vlastně obsahem tohoto projektu občanské radnice má být jakási nadstavba nad současný participativní rozpočet, to znamená posílení té participace ve městě. Tou funkcionalitou toho projektu občanské radnice má být v podstatě umožnění občanům vyjadřovat se k těm aktuálním politickým tématům, které samospráva řeší, umožnit samosprávě prostřednictvím anketního modelu dotazovat se občanů na to, jaký mají názor na jednotlivá politická rozhodnutí a občanům umožnit i konkrétní politická rozhodnutí nějakým způsobem připomínkovat, komentovat a dávat samosprávě zpětnou vazbu. Tu druhou funkcionalitou, kterou v tuto chvíli máme promyšlenou a kterou by měla občanská radnice nějakým způsobem obsahovat, tak je funkcionalita, která by vlastně měla umožnit občanům dávat samosprávě podněty a prostřednictvím účtu Brno ID, na který by ta občanská radnice měla být napojená, se tyto podněty vzájemně podporovat, přičemž vlastně tou vzájemnou podporou ze strany občanů by tyto podněty získávaly stále větší váhu a následně by s nimi nějakým způsobem zastupitelstvo mohlo nakládat. A já v tuto chvíli můžu za Piráty deklarovat, že pokud by ty podněty od občanů získaly alespoň 10 000 podporovatelů, tak se postaráme o to, aby je příslušné orgány města podle charakteru toho konkrétního podnětu projednali teda proto zastupitelstvo nebo rada města. No a pokud získají alespoň 30 000 podporovatelů, tak je my Piráti budeme považovat za závazné a budeme se jim v našem rozhodování řídit. Druhou prioritou, kterou bych dnes zde chtěl představit, je vlastně myšlenka na otevření veřejných zakázek malého rozsahu. Je to myšlenka, kterou jsem navrhoval v současném volebním období, nicméně jsem pro ní nenašel dostatečnou politickou podporu. Abych nastínil tu situaci, tak v současnosti vlastně veřejné zakázky malého rozsahu se zadávají tím způsobem, že se zadávají poptávkovým řízením, to znamená oslovením
většinou tří, někdy čtyř, někdy pěti subjektů, nicméně uzavřeným oslovením. Dost často to bývá spojené s tím, že jsou to firmy, které mají nějaké konexe na městě a pro nějakou začínající firmu nebo pro nějakou firmu, která už není v tom zaběhnutém, ten kolotoč oslovování je poměrně komplikované se vlastně do toho poptávkového řízení dostat. Jenom můžete podotknout, že se to týká dodávek a služeb do 2 milionů a stavební prací dokonce do 6 milionů, to znamená, nejsou to úplně malé peníze a ty se v současnosti vlastně zadávají poměrně netransparentní způsobem. My bychom byli rádi, kdyby se do metodiky zadávání veřejných zakázek magistrátů v tom příštím volebním období zanesla podmínka, že všechny veřejné zakázky nad 200 000 korun budou zadávány formou otevřeného výběrového řízení. Samozřejmě už letos zaznívaly ze strany ostatních koaličních partnerů jakési připomínky k tomuto tématu, že by to mohlo snížit kvalitu těch vlastně dodavatelů, kteří jsou tou formou otevřeného výběrového řízení poptávání. Já si tohle to nemyslím a i moje čtyřletá praxe na magistrátu ukazuje, že to není pravda. Všechny veřejné zakázky, které jsem já za své úrovně zadával, byly otevřené a tak, jak vlastně zákon umožňuje stanovit dostatečně specifická hodnotící a kvalifikační kritéria, tak jsem bytostně přesvědčený o tom, že pokud člověk věnuje tomu vytvoření té zadávací dokumentace dostatečný čas a dá se s ním záležet, tak není problém, vůbec žádný problém napsat takovým způsobem, aby ti dodavatelé byli dostatečně kvalitní na to, aby ta úroveň byla minimálně taková, jaká je dnes nejlepší. Děkuji a teď předám slovo Markétě Gregorové. Tak ještě jednou dobrý den, děkuji, že jste přišli. Já se jmenuji Markéta Gregorová, jsem vedoucí zahraničního odboru Pirátů a do komunálních voleb na podzim dvojka kandidátů. Já bych vám ráda představila jednu z našich dalších programových priorit a tou je dostupné bydlení. Ono v posledních letech ceny dílem zastaralého územního plánu, tedy dostatečné návazné bytové výstavby a dílem zvyšujících se cen nájmu z různých důvodů, je naprosto nedostupné nějak cenově přijatelné bydlení, především pro nižší příjmové skupiny. Co se týče právě takhle dostupných bydlení, například do 50 000 korun za metr čtvereční, tak se dokonce v posledních dvou letech snížila nabídka developerů ze 40% na 3%. Průměrná cena se v posledním roce snížila, ale to bylo prodejem a rozšířením velkých bytových projektů, takže to jenom dokazuje, jak je tahle poptávka po sídlišním typu bydlení v Brně potřebná. A navíc to nejsou stále tak nízké části, jako to bylo dříve. Takže ty nejcitlivější skupiny jsou tímto nejvíce dotčeny. Co se týče právě těch nejcitlivějších skupin, tak my bychom chtěli, aby Brno bylo městem primárně pro život. Což ale neznamená pouze, aby zde lidé chtěli bydlet, což už se nyní děje, protože máme úžasné kulturní a sportovní projekty, ale také, aby zde vůbec mohli bydlet. A právě ti, kteří zde nejvíce chtějí bydlet, to jsou mladé rodiny, které tady zakládají rodinu a mají malé děti, tak ty právě jsou často z těch nižších příjmových skupin a nejvíce dotčení tím, že tady bydlet nemohou, protože to bydlení dostupné není. Proto bychom jako Piráti se zasadíme o to, aby v příštím volebním období se vystavilo minimálně 1000 bytů. A už jsme k tomu vytipovali i několik vhodných lokalit. Konkrétním projektem, který by mohl začít již nyní dle současného územního plánu, je například u tzv. Západní brány na jihu řeky Svratky kolem ulice Opuštěná. Většina pozemků zde patří brněnským komunikacím a městu Brno, některé další pak společnosti Mirandora, Karlín Development a Aupark Brno. S těmito společnostmi bychom zahájili jednání ohledně možné výstavby a projektu. A co se týče těch území spravovaných městem, tam by výstavba mohla být započata rovnou. A vzhledem k tomu, že se jedná o takzvané smíšené jádrové území, mohlo by to pokrýt maximálně 50% toho území, ty bytové jednotky. S tím souvisí i to, že se plánuje změna územního plánu v tomto ohledu a to, aby některé právě tato území, která jsou smíšená jádrová, se převedla pod takzvané bytové obecné, kde lze byty zastavit až 100% té území. A pokud by tato změna neprošla tím touto koalicí, tak my bychom se určitě zasadili o to, aby příštím volebním období tahle změna nastala a mohlo se stavět na více procentech území. Samozřejmě nás zajímá i
zajímají i projekty sociálního bydlení a pokračování v úspěšně nastartovaných projektech a také přidělování bytů v městských částech, aby tam nedocházelo ke korupčnímu jednání. Ale domníváme se, že bytová výstavba je nejvíc zanedbanou v této oblasti a velice důležitou. A proto právě tohle bude naší prioritou v této oblasti. A teď bych ráda předala slovo trojice na kandidáta Robertu Čumovi. Já jsem Robert Čumov, předseda krajského sdružení Pirátů. A kromě toho, že kandiduju jako trojka na magistra, jsem taky lídr pirátské kandidátky na první. Dlouhodobě velký problém s parkováním. Vám dnes velmi krátce představím naše plány na zvýšení dostupnosti parkovacích míst pro rezidenty. S tím, jak aktuálně probíhá ta regulace v historickém jádru, s tím problém nemáme. Každopádně odmítáme systém, plánovaný systém tzv. Tíček, který z obyvatel města Brna dělá návštěvníky v jejich vlastních městech. Takové nás by se to mělo řešit výstavbou nových parkovacích domů a dále testováním různých modelů regulace v těch nejproblematičtějších místech a následně, až budou data a ukáže se, který ten způsob regulace opravdu funguje a doopravdy tu situaci zlepšil, tak potom tyto způsoby zavádět. Každopádně ten systém by měl být obyvatelský co nejvíc jednoduchý, nemělo by to být pro obyvatele Brna nějak finančně nedostupné a mělo by to zohledňovat potřeby prostě různých lidí, protože lidé jsou různý. To je asi tak za mě všechno v tuhle chvíli, Děkuji. Tak ještě jednou dobrý den, jmenuji se Ondřej Kotář a jako jste kandidát s tématem doprava vám zde chci prezentovat náš projekt Brněnské nádraží dráhy. Vzhledem k tomu, že vláda rozhodla o přesunu nádraží Přece, tak bylo Brno postaveno před otázku rozšíření dopravní infrastruktury s jižním směrem. Receptem měla být výstavba severojižního kolejového diametru, avšak tu vláda odsunula taktéž až po vlastně zprovoznění nového nádraží. Do té doby by bylo Brno postaveno před velké množství cestujících, kteří by cestovali mezi tím novým nádražím a tím starým, kde minimálně ze začátku toho starého by zůstal přestup do městské hromadné dopravy. My bychom rádi zahájili dialog se Správou železniční dopravní cesty o odkupu viaduktu a železniční infrastruktury na stávajícím osobním průtahu do majetku města a jeho využití pro dočasné vedení nadzemní tratě. Toto nadzemní trať propojí Židenické nádraží spolu se starým nádražím a tím novým hlavním nádražím pomocí například rychlotramvaje nebo autotramvaje a umožní vznik nových zastávek tam, kde ještě momentálně dopravní infrastruktura s napojením na MHD není ideální, takže například Špitálka, Opuštěná nebo Holandská. Nová nadzemní dráha umožní taktéž do budoucna například přímé propojení jednou linkou s brněnským letištěm přímo z centra, anebo umožňuje vést vlakotramvaj do městské části Chrlice a dále na jih. Zároveň toto řešení umožňuje přeložení některých pozemních tramvajových tratí z okolí ulice Benešova a Nové Sady do prostoru za nádraží, tam, kde jsou momentálně nástupiště, a uvolně tak přednádražní prostor. Jak jsem již zmínil, tak vybudování této nadzemní dráhy chceme jako dočasné řešení do té doby, dokud nebude zprovozněn severojižní kolejový diametr a další dopravní stavby, které by napojovaly nové nádraží. Po jejich realizaci nebudeme bránit, aby toto drážní těleso bylo sanováno, tak jak je to v souhodu s územním plánem. To je zatím to bezkrátky dnesky vše a já předám slovo zpátky na Tomáš Kováček. Děkuji. Ještě na závěr si dovolím představit náš expertní tým, protože chceme se řízení města věnovat skutečně odpovědně a proto si uvědomujeme, že nejsme odborníci na všechno a že řadu odborných otázek je třeba konzultovat se skutečnými odborníky. Proto jsme se rozhodli vlastně zřídit náš expertní tým poradců, se kterými tyto odborné otázky budeme nějakým způsobem v průběhu toho volebního období konzultovat. Do našeho expertního týmu v tuto chvíli náleží profesor Jiří Zlatuška, který je náš expert pro oblast informačních technologií a vysokého školství. Dále Markéta Albertová, bývalá ředitelka základní školy Gajušova a vlastně realizátorka jedné z prvních Montessori tříd na Moravě. Dále Jan Špilár, který je náš kandidát do Senátu a je náš odborník pro oblast malého podnikání a živnostníků.
Dále Jiří Hlavenka, podnikatel, který je náš expert pro oblast velkého podnikání. Dále Lukas Williams Mink, který je nizozemský urbanista a odborník na environmentální management. A dále Michal Šimoník, jeden ze zakladatelů carsharingové společnosti Auto na půl, který je naším odborníkem pro oblast vnitroměstské mobility a carsharingu a sdílené ekonomiky. No a nyní, jelikož někteří z našeho expertního týmu se rozhodli nás zde na tiskové konferenci podpořit, tak já bych postupně předal slovo nejdřív, tedy pan profesor Jiří Hlavenka. Vážený, děkuji za slovo. Je mi velkou ctí, že mohu tímto způsobem Pirátům pomoci v oblasti informační technologií nebo školství, zejména vysoké školství. Myslím si, že Piráti, jak celostátně, tak zde v Brně, reprezentují opravdu pohled dopředu, nikoli pohled dopředu na nějaké staré politické půjčky. A i to, co jsme slyšeli o programu, je nepochybně nasměrování, které má vizi města Brno posouvat k městu, které bude blízko občanům, pro občany se vším, co tady bylo znamená. Děkuji. Dále poprosím pana Chtlara. Já jsem tady přivezl jednu oficínu, abyste věděli, jak se to podporuji sám řemesla. Jsem rád, že Piráti to mají v programu, že chtějí podporovat řemesla, zajímají se o zkvalitnění řemesel a hlavně teda o to, aby ty řemeslníci jednak bylo víc, aby jsme nehledali pořád na Google, kde kdo potřebuje nějakého instalatéra nebo někoho, aby bylo víc odborníků. Sám jezdím po školách, po učilištích, snažím se natchnout ty mladé studenty a učně, aby dělali svou práci rádi, protože většina učňů, přestože dokončí to vzdělání, tak potom se mu nevěnuje, věnuje se něčemu jinému, nebo studují víc dál a dál, nakonec zjistí, že jsou nezaměstnatelní. Takže i v tomhle směru bych rád, aby se dala rekvalifikace pro ty nezaměstnatelné, převzdělané naše občany, aby byla ještě možná, aby se mohli třeba vrátit k něčemu, co bude bavit, to se bude dělat rádi a bude to společnosti prospěšné. Sám jezdím a stříhám zadarmo na ulicích, je to teď v rámci mé kampaně, ale budu tím pokračovat, takže už budu nebo nebudu zvolen, tak budu dál prostě stříhat bezdomovce, protože jsou to lidi, kteří třeba nemají finanční prostředky a obohacují můj svět právě o myšlenky, které třeba jsou někde u mě hluboko skryté, jako třeba, že jim nikdo nenaslouchá. Je třeba věc, která se mi potvrdila, když jsem stříhal tam posledy na ulici, tak tam vlastně jeden bezdomovec tady tohle to pronesl a přišlo mně, že to je úžasné, že i tyhle ty lidi vlastně myslí a cítí a touží stejně jako všichni ostatní a mají právo na to v naší společnosti cenění. Rád bych podpořil nějakou zákonnou úpravu vzniku komor odborných, protože kadeřníci dodnes nemáme, od roku 45 nemáme komoru, která by dávala certifikát mistra toho oboru a tím samozřejmě zase by bylo nějaké nadšení, protože by člověk chtěl něco dosáhnout, chtěl by se dozdělávat. Potom ten mistr by mohl udělovat certifikáty, mohl by dál vlastně vést ty svoje učně nebo ty tovaryše, tak jak je to všude jinde na světě. Podpora soutěžení a podpora vzdělávání obecně, což to potřebuje. Tady to se nás Babiškou spojuje, ale na té základní úrovni. A na závěr ještě Kalinka. Dobrý den. Já bych si dovolil tady v tomhle příjemném počasí osvěžit vaše mysli krátkou přednášku na téma, proč mám rád Piráty. Tak víte, tak si před 2 lety jsem vlastně se rozhodl angažovat se aktivně v politice a dal jsem v podstatě svoji podporu Pirátům. Oni mi zase dali na oplátku svoji důvěru. No a já se přiznám, že jsem v té době byl takový si trošku nejistý, protože Piráti vlastně ještě nevěděli, neměli o sobou vyrytou brázdu prakticky politice tak hluboko jako třeba dnes a měli krásný program, ale říká dobře mezi programem a praxi, jak dneska vidíme, mezi slovy a činy bývá často neúplně jednota. A jsem hrozně rád, že jsem jim tu podporu dal, protože si myslím, že dneska dělají fantastickou práci v parlamentu, kde máme třeba zajišťovanou Radka Holčíka, škoda, že tady není. Myslím si, že tam dělá úplně jako fantastickou práci. Kolegové dělají výbornou práci na magistrátu, dneska městské čtvrtky na další, takže myslím si, že Piráti už ukázali, že nejenom mají hezký program, ale opravdu prostě tu politiku umí dělat. Druhá věc, která se mě na nich líbí, že prostě jsou to lidé mladí duchem především, věk není překážkou, že jo, mladí duchem a já si myslím, že česká politika tu
obměnu generační, ale myslím tím duchem, ne nutně věkem, strašně moc potřebuje. To je prostě to, co se tady neprovedlo, kde ta politika je v podstatě 30 let zakonzervovaná a bohužel se obávám, že většina lidí, kteří v nich je, tak jakoby už nejsou schopni ani ochotní s tím nějak hnout dopředu. Ta mladistvost, kterou já vidím třeba kolem své podnikání, spočívá v tom, že když třeba si říkáte něco, že je docela dobrý, tak to tak ještě stejně hledáte, jak to udělat líp. To si myslím, že je to cesta toho neustálého zlepšování a hledačství jakousi neumelného prosazování je prostě politice strašně důležité. A třetí věc, Piráti podle mého názoru mají naprosto, tak bych řekl brutálně, přísnou vnitrostranickou demokracii. Já bych skoro řekl, že to nemá žádná jiná strana takovouhle úroveň přísné demokracie. A to je dneska obzvlášť důležitý v situaci, kdy vlastně se tak nějak setkáváme s takovými názory, že demokracie je už nějaký jako přežitek, že to nějak nevyhovuje a že prostě nějaký jako dobrý diktátor by třeba nebyla jako špatná volba, tak si myslím, že ta důslednost jako asi jsme sami na sebe, jo? Prostě nemůže být demokratická strana, která není nic je demokratická. Nemůže demokracii dát na straně, která sice jakože hlásá dobrý věci a maká, prostě všechno, ale nemá vnitřní demokracii. A jestli ještě můžu jenom postavit, že to by tady studovala Ondra. Když zmínil to brněnský nádraží, tak já to použiju jako ilustraci současné politiky. Rozhodování o brněnském nádraží bylo v krajském zastupitelstvu. Já se domnívám, že vůbec nejdůležitější rozhodnutí, kteří všichni zde přítomní zastupitelé celý svoje volební období udělají. Je to prostě obrovská investice, obrovský zásah do infrastruktury. Něco, co regulárně zásadně ovlivní Brno na stole dopředu. Buď to uděláme tak nebo tak, buď to uděláme dobře nebo dobře. Na toto téma byla ve velkým stále zastupitelská přednáška odborníka ze Sežetovce, který dělali obří studii, nesmírně nutná, 4-hodinová, nabídla jedna prostě nejlepší prezentaci, která tam byla. De facto základní informace pro rozhodnutí. Já jsem v tom stále napočítal 4 svoje velké vážené kolegy ze zastupitelstva. A to je, prosím, teda jako ukázka současné politiky, kterou bych tady zakončil svoji přednášku. Tak, děkujeme vám za pozornost a nyní je prostor pro vaše otázky, protože jaké máte. Tam Zdeněk Majtna Předzeka, panu Gregorovi. 5000 bytů, to měl být nějaký mix městských a privátních bytů, nebo jenom jedno z toho? Městských. Městských, to znamená, že se s těma soukromníkama zrovna konkrétně těch opuštění hodláte dohodnout, že byste stavěli na jejich pozemcích? Takhle, 5000 se bavíme o těch městských a co se týče konkrétně toho projektu kolem opuštěný, tam bychom to rádi doplnili právě ještě těmi pozemky samozřejmě těch soukromníků, ale nevíme, jak to půjde. Chceme to jednání zahájit, protože víme, že tam jako jsou. A možná nebudou přímo byty, ale právě když se to pak změní z toho smíšení jádrového na bytové obecné a bude moc ta městská část zastavit 100%, tak ty ostatní by třeba preferovali, aby tam byly nějaké služby, něco, co jim jako bude vydělávat, ale bude to vzájemně fungovat v takovém ekosystému. Si dovolím ještě marketu stručně doplnit, těch tisíc bytů není myšlených jenom v té oblasti opuštěné. Samozřejmě tady více rozvojových oblastí a těch tisíc bytů bychom chtěli v rámci území celého města Brna. Samozřejmě současně by měla probíhat nějaká bytová výstavba v oblasti Vlněny, měla by vznikat nová zbrojovka. To znamená, těch bytů, které by měly vzniknout v tom technologickém období, by mělo být více než jenom těch tisíc měst. A na těch tisíc máte nějaký plný lokalitu, že to není tak vysoko vzniknout, že to je reálné číslo, kde se dá stavit? Tak v té oblasti opuštěné se dá v tom současném souladu s územním plánem postavit přes palec asi 300-400 bytů. Pokud by se nám povedlo změnit ten územní plán z jádrové, zvýšené jádrové zástavby na to obecné bydlení, tak by se tam dalo dosáhnout nějakých 600-700 bytů a potom samozřejmě ty zhruba 300, tak se dají vybudovat v dalších rozvojích lokacích, tak je plně samozřejmě. To Tomáš Krem, Český rozhlas Líp, poří v Králově Poli, nebo v Českách budou kdo? Lídrem v Králově Poli je Marek Fischer, který tamhle stojí. A lídrní v Čepokřeskách je Silvia Mrchvanová, tady bohužel dnes není, ale pokud byste na ní chtěli kontakt, tak se mi to něm předám rád. Tak ještě jednou děkujeme za pozornost a děkujeme, že jste přišli a dejte si malou občerstvení.